Korálkové šílenství vypuklo na konci dubna v Praze, kde probíhal festival Rockaje Fest 2012. Korálkový festival Rockaje Fest sloužil nejen jako výstavní místo originálních, ručně vyráběných šperků a předmětů převážně z perliček, ale také jako prodejní místo unikátních výtvorů nebo nabídka materiálu pro kreativní tvorbu. Součástí festivalu byly i kurzy šití z korálku v různých technikách pro amatéry i profesionály. Preciosa Ornella nabídla návštěvníkům festivalu možnost vybrat si z velkého množství barev českých perliček, včetně nové dvoudírkové perličky Preciosa Twin. Zájem o tuto novou oválnou dvoudírku byl obrovský. Lidé si čím dál tím více uvědomují možnosti efektivního použití této unikátní perličky. Faninkami českých perliček se to na festivalu jen hýřilo. Ahoj, já jsem Maja Kolovratníková a ráda tvořím z českých perliček Preciosa. Ahoj, jmenuji se Zeminka a nejradši tvořím z českého rokajlu, který kupuju u Preciosy. Preciosa Ornella byla na tomto srazu korálkových milovníků nejen účastníkem, ale i sponzorem cen pro vítěze soutěže o nejlepší šperk z korálku, která byla u této příležitosti pořádána. Každá z vítězek si domů odnesla dar od Preciosy Ornelly, a to 5 kg perliček Twin v široké barevné nabídce. Příležitost setkat se s milovníky českých perliček bude mít Preciosa Ornella opět příští rok na jaře při dalším ročníku tohoto festivalu. Těšíme se na další setkání.